Já sedím tady, koukám na televizi, děti koukají v obýváku. No, jestli to byl dobrý nápad, ale na druhou stranu nemusím sledovat ty dětské pořady. Ty mě vůbec nezajímají. No, ale nechci se budu podívat, co dělají. Musím mít přece jenom přehled. A, mamka jde, mamka jde, rychle, přepni to. Jo, jo, mám to, mám to. A ty dělají, jako kdyby nic nebylo. Tak na co koukáte, děcka? A nechtěli byste být raději společně? Ne, mami, my koukáme na prasátko Pepu a je to takový celý maraton. Aha, a Juliáne, odkud ty koukáš rád na prasátko Pepu? Co, mami, ty jsi to nevěděla? Pepa Voce je moje úplně nejoblíbenější série. Jo, mami, já myslím, že jsem ho tím nakazila. Já to mám ráda a on teďka taky. No, tak teda dobře, tak si to teda užijte. Tak já nevím, bylo to trošku podezřelý. Julian a prasátko Pepa. Oh. Tak a teď rychle přepni na ten špionský film. Halo, je někdo doma? Kdo to zvoní? To bude určitě nějaký kamarád od Emy nebo od Juliana. Já už jdu. Ne, Emo, počkej. Ty nemůžeš jít pryč. Já to nemůžu zastavit. A ne, tak já nemůžu přece jenom otevřít dveře je to teďka napínavý, ten Pepa Wood. No, dobře, tak já tady otevřu. Kláro, já se hrozně omlouvám za vyrušení. Romy, co tady děláte? No, já nevím, kam bych měla jít jinam. A mohla bys mi pomoci? No, tak se posaďte, co potřebuješ? Juliane, mamka je hrozně hlasitá v kuchyni. Musíš to trošku dát na No, já musím... Do práce a Raul je taky pryč a já mám takový malý problém. Jaký problém? Jak ti můžu pomoci? Um, no, mám tu Kim Rose a ona vždycky tak hezky mluví o Emě a já jsem nevěděla, kam jí dát, tak se mě napadli vy. Já mám hrozně ráda Emu, je to můj příklad. No, tak já proti tomu nic nemám, ale musím se nejprve zeptat Emy. Emo, mám jenom otázku. Emo, teď je jedno, co to bude, prostě řekni, že jo. Jo, jasný, mami. Klidně, mě to nevadí. No, tak to vypadá, že Emma proti tomu nic nemá. A bude mít určitě rado, že tady je Kim Rose. A bude to i přes noc? Přesně tak. A tady máš trošku něco na revanš. Ale prosím tě, já žádné peníze nepotřebuju. To je z přátelství, já bych to přece o tebe taky nechtěla. A třeba někdy budu taky potřebovat pomoc a můžeš mi to takhle vrátit. O, to je o tebe tak milé. No tak Kim Rose není, není to s ní úplně jednoduché, ale neboj se, bude mít hezký večer, uvidíš. Tak já se s vámi zde rozloučím a uvidíme se zítra. No tak já jenom doufám, že to s ní bude tak jednoduché, jako s Emou. Tak já už jdu. Užijte si to, když tak jsem na telefonu. Tak pojď, půjdeme nahoru. Ema bude mít určitě velkou radost. Co ty tady děláš? Kdo tě sem pustil? Já jsem tě nepozvala. No, moje mamka mě sem přivedla a já tady dneska budu spát. Cože? Ty tady dneska budeš spát? A, a, proč? No, tak to teda nezní moc dobře. Takovejhle nezvaný nocleh. Tak, vy dva, já půjdu nahoru a všechno tam připravím. A jak jsi si sem vůbec dostala? A je co si vůbec myslíš, že tady můžeš spát? Ale tvoje mamka se tě ptala a ty jsi moje nejlepší kamarádka. A Juliana, to je tvoje chyba, ty jsi řekl, abych řekla, na cokoliv, jo. A teď tady máme tuhle holku. No, tak já jsem nevěděla, že se jedná o tohle. A co teď budeme dělat? Co takhle děláte celý den? My koukáme na telku. To je špionský film, to by mám všeho hodně nedovolat. Mě si tady. Emo, Kim Rose, pojďte nahoru. No a teď ještě propásnu kvůli tobě ten film. Tak, vypadá to dobře. No tak to je v pořádku. Tahle postel je hrozně pohodná. To snad nemyslíš vážně. To je moje postel, ty spíš tohle. No, Emi, tak třeba může spát Kim, který je jednu noc u tebe. A já jsem ji tam připravila i Emi panenku. Co prosím? Máme, nemůžeš jí předsedat moje hračky, to nejde. Oh, tak teď už tady máme první hádku. No, tak ještě bych to mohla nějak zachránit. Dám si ji do pizzu? Jo, tak pizzu to bych si teda každopádně dala. Na pizzu je vždycky spolek. S pizzou se dají odstranit všechny problémy a hádky. Tak a teď teda k tobě. Ty jsi teda host, tak tobě musím být milá, no. A můžeš teda spát u mě v posteli, ale jenom výjimka. Ty jsi hodná, já se o tvoje věci budu starat jako o moje vlastní. Ale nemyslíš si, že si budeš hrát s mojí panenkou. Na to nesmíš hrát nikdo jiný než No to nevadí, já mám všechny věci, které potřebuju tady. Děti, pojďte, pizza je tady. Ha, horá pizza. Já můžu pizzu jíst každý den. Já se hrozně těším na tu pizzu. Doufám, že bude pěkně tekutá. Cože? Že má být ta pizza tekutá? Co tím myslí? Teď má být křupavá. Tak, tady mám salámovou se šunkou a s Tak ta salámová, ta je moje. Hmm, tak dobře, já ti teda nechám přednost. Jakou by si chtěla ty, Kim Rose? Nebo se možná můžeme podělit? Co říkáš? Ne, nemusíme se dělat. Když si vem tu šunkovou, ale tady ještě něco chybí. A to jsem zapomněla. Samozřejmě příbor. Ne, ta pizza přece musí tady do toho. Tady do toho mixéru? Ty chceš ještě milkshake nebo tak? To mi mohli udělat, no. Ne, ta pizza musí přece do mixéru. Musí být tekutá. Uh, co jsem to slyšel? Pizza jako shake? O, oh, máš za kamarády. No já vůbec nevím, co s ní je. A ona není moje kamarádka, já jsem nechtěla, aby přišla. No tak já jsem něco takového tady ještě nedělala, ale když to takhle jíš, no nebo tedy piješ, no tak Kromě říkala, že to s ní není úplně jednoduché, ale tohle jsem tedy nečekala. A já doufám, že už to brzo skončí. Budeme brzo spát a snad už bude pryč. Tak a já vám tedy přeju dobrou noc, hezky se vyspěte. Já teda už nechci ani žádnou pohádku na dobrou noc, já chci prostě jenom spát a probudit se a aby šla už konečně domů. Tak, Kimrois, předtím, než to zapomenu, tady máš ještě tvoje mlíčko. Maminka říkala, že to máš ráda před spaním. Jo, díky, mami Klárko. Mami Klárko. No, no tak to je trošku tedy zvláštní, ona je úplně jako miminko. Ano? Oh, ty jsi mě vyděsila, co tady děláš. Zdálo se něco špatného, nebo co se děje? Já nemůžu spát, mně se něco špatného zdálo a já jsem se počúrala. Oje, oh to mi tedy ještě chybilo, to v žádném případě nemůžu říct emně. A je to teda pěkná práce, možná jsem si ty peníze přece měla vzít.